Čau, vítám vás u dalšího videa, tentokrát je to další video ze hry Mr. Meat, ano, přesně tak, na tady tu hru vyšel nový update, takže tady máme další video, takže sledujte až do konce, nicméně já vám děkuju za velkou podporu u minulých epizod, budu velice rád, když mi stejnou podporu ukážete i zde a zanecháte tady třeba takových 7000 lajků, naposíláte to kámošům, znáte to, aby jsme tady tu hranici dosáhli co nejrychleji. Taky budu velice rád, když tady zanecháte odběr a zvoneček, protože na tady tom kanále vychází nový video každý den. Zatím jsem to dlouho neporušil a doufám, že taky neporuším. Já vím, všichni tady v odběru už máte, nebo většina z vás, ale tak musím to říkat nově příchozím, nebo chci to říkat nově příchozím. Taky budu velice rád za follow na Instagram, protože tam jsem přidal spoustu krásných foteček z mý dovolený, kde jsem byl, protože teďko byly přetočený videa. A psali jste mi, že byl tady nový update, takže se na ten update jdeme vrhnout. V popise videa, odkaz na merch, čepice, pokrývka hlavy, potřebuješ to na léto, prostě potřebuješ. Vypadá to, že je tady nějaký hodně nový update, protože tohle to tady předtím nebylo. A co jsem četl, tak by tady měl být nějaký bunkr a nějaká laboratoř. Oh, to bude hodně zajímavý, tady můžu skipnout intro, já to intro ale nechám. Protože intro může být jiný a vypadá to, že intro je jiný, protože tady máme jakoby jinou fotku té holky, nebo jinou. No jako je to jiná fotka té holky, ale ta holka to je asi úplně stejná. OK, tak jdeme na to, dámy a pánové. Nicméně, taky jste mi říkali, že já se odsaď můžu dostat normálně ven, že se můžu prostě glitchnout, ale já to dělat nebudu. O, koukám, že i to okolí té hry, co se týká vlastně jakoby toho rozhraní, je úplně jiný, že tady máme i jakoby jiný ikony na pouštění předmětů, což je super. A tady jste mi říkali a ukazovali, že se tu dá vylíst nahoru. A že se tu dá jakoby vylíst a přesně takhle a vyskočit ven, ale já to dělat nebudu, protože co? Protože si to chci krásně zahrát. Takže asi tak. OK, hele, jdeme na to, nevím, jaký je úplně nejúčinnější způsob, jak se dostaneme dovnitř, ale hádám, že to bude asi tudy. I když já tomu moc nevěřím, já bych byl radši, kdyby mi ty dveře otevřel on sám. Já ho mohl střelit. Hele, víte co, já půjdu na jistotu, jako to dělám vždycky, půjdu tady. Každopádně můžete se podívat na ty předchozí videa z Mr. Meata, pokud jste ho neviděli a já jdu na to. To určitě neslyšel, protože ta rána nebyla tak obrovská, jak jsme ji slyšeli my. A hele, máme tady zelený klíč, který hned využiju, je tady něco, vypadá to, že tady nic není jinýho. Akorát tak dobrá schovka. Může procházet těma s těma? Hele, nemůže. Já jsem čekal, že tady bude nějaký nový update s tím, že tady bude moc procházet tady těma skulinkama, ale není. Že tady je jakoby super, já jsem rád, že to neobsahuje. Uteč. Ne, to už nestíháš utíct, nestíháš utíct, kámo. To mluvím na sebe, akorát ve třetí osobě, jo? Kdybyste si jako říkali, proč jako mluvím s ním, že to nestíhá, jakoby. A hele, tady můžeme zalíst do té kadiboudy, což je super. Ale já teďko nevím, kde to vylezeme. My vylezeme v lednici, myslím. Ano, myslím, že to je v lednici, že jo? Ano, je to v lednici. Ještě abych to nevěděl. Já takový profík tady v té hře. Už tady těch šuplíků, ale v těch šuplíkách nikdy nic nebylo. Ale tady máme to, tady máme tyhle ty kleštičky. Počkej, kde? Já ho nikde slyším, kde? Kde? Jo, on je nahoře, dobrý, já jsem si tak lekl. Já jsem čekal, že bude někde venku, když jsem byl venku. Hele, OK. Já co jdu dělat je, že tady vemu tu skřínku. Tam ty štípačky. A hele, je tam týpeček. Čau týpečku. Čau Mr. Meat, já tě tam vidím, ale víš co, já půjdu hezky sem. Počkej, tady bude to prase, že jo? Jo, to prase jinak taky můžu zastřelit brokovnicí, jste mi psali a říkali. Čau Mr. Meat, čau pane Mase. Hele, tady je nějaká kadiboude, že by v té kadiboudě byl vstup do nějaký té laboratoře nebo někam. Ale tady by něco mohlo být novýho, tady nic není. Už docela dlouhou dobu. Dělej vem to a rychle utíkej, kámo. Rychle utíkej, rychle zdrhej, zavři za sebou dveře. Jako ono na jednu stranu je dobrý, že tady je ta kamera, která pípá. Já ji můžu zničit kladivem, ale dejme tomu, že ta kamera, nebo to, co tam prostě pípá. Počkej, já, aha. Kámo, tak tady to pokračuje dolů. Já jsem čekal, že jsem to strašně rychle dohrál, ale ono ne. Ono tady to pokračuje dolů. Tak já jsem zvědavý, co tady dole bude. Tady bude, kámo, nějaký ten bunkr nebo ta laboratoř, wow. OK, tak to vypadá, že tenhle ten update je hodně, ale hodně obří. Nemám slov, jsem z toho jako překvapený, abych řekl pravdu. Vy jste mi to hlavně spamovali, že tady je nový update. Tady leží ta holka tečkon. A já na to potřebuju teda tady ten červený klíč a modrý klíč. OK, a tady se dostanu jak dovnitř?
Hele, vypadá to hodně zajímavě. Co je tady? Tady je nějaký teploměr. Na co ten teploměr je? K čemu je ten teploměr? Nevím, k čemu je přesně ten teploměr. Nevím, k čemu tady jsou ty věci. Nejsem si jistý, proč to tady všechno je. Jenom vím, že se tady můžu schovat. Vím, že tady to můžu nějak otevřít potom, až budu mít klíče. OK, hele, našli jsme teda nějaký nový bunkr, který tady teda se nachází v téhleté hře. Což je teda super, to cením. Velmi to ceníme. Jo, hele, tady je nějaký klíček, co to za klíček? A máme tady klíček od auta, to jsem nečekal, že ho tady najdu. Ono to vyznělo, jako bych to řekl ironicky, ale myslel jsem to seriózně, fakt jsem to nečekal. Tam se můžu akorát schovat. OK, tak tam se nepotřebuju schovat. Já bych docela rád šel za tím autem, nebo k tomu autu. Já jsem řekl za tím autem, jako by to auto bylo člověk. Ale nebyl jsem daleko od pravdy, šel jsem k autu a byl tam Mr. Meat, ale jestli je to člověk, nevím, o tom by se dalo pochybovat. Ale kdyby to vlastně nebyl člověk, tak to není kanibál, protože jí lidi, chápeš? Dobrý, hele, tady máme tohle. To dáme sem. Bang, mám modrý klíč. Jak jsem to načasoval krásně, jak jsem to krásně všechno načasoval. No já jsem mistr tady v té hře, nevím jestli je jakoby úplně all right, úplně korekt se tady tím chlubit. Ale tak aspoň něco, víš co, každý je dobrý v něčem jiným. Nicméně to mi je asi teďkon v tuhle tu chvíli úplně jedno, když to řeknu fakt jako slušně. A hele, teďkon teda potřebujeme jenom červený klíč, ale já bych se strašně rád chtěl podívat, co je tady zatím. Strašně rád bych se chtěl podívat, myslíte, že když to... pane mistr Meaté, máte tady krásnou laboratoř, musím podotknout. Tak jo, hele, já tě hezky uteču. Já potřebuju ty kleště vlastně, abych se dostal na střechu. Ježíš, já jsem je nechal dole. Dobrý, no tak teď ho budu muset obejít nějak zase. Ježíši, já to provedu úplně jednoduše, já ho prostě obejdu, jako, obejdu. Easy, nazdar, zavírám ti před nosem, před rypákem a běžím si hezky pro ty svoje kleště, ne kleště. Ano, kleště, to už jsou kleště. Já si pletu ty kleště a štípačky, nebo prostě já od malička jsem obojmu říkal kleště. Jak tomuhle, tak tomu, čím jsem prostě štípal ty dráty. Hele, vypadá to, že tady není. A čau, týpečku, nevidíš mi týpečku, paráda. Velmi moc ceníme, tohle už neceníme. Tak, je něco novýho zde nahoře. Vypadá to, že jenom tady nějaký fotky jsou furt, ale ty tady byly asi vždycky. Ano, tady byly furt. Tady, nádhera, krása. A rychle ven, rychle tudy ven, pojď. Já ho tam slyšel, jak tam chodí. Je, hele, krásný, nohy tady jsou furt, co tady? Hele, paráda, kleště, už nepotřebujeme. A jdeme na střechu. Paráda, teď máme dvě možnosti, buď půjdeme tady, anebo spíš se jenom podíval, protože to je nějaká ta místnost těch jeho dětí, nebo nevím čeho. Spíš to je možná jeho večeře, jinak koukněte se, jak teď vypadá kolem ta mapa, předtím to bylo úplně prázdný, teď je to tady docela vyplněný. Pojď. Chci vidět krásnou animaci skoku, bang, normálně, akční jak Spider-Man. Teďkon jsem na něm před chvílí byl, doporučuji, velice dobrý film. Tak a co je vlastně tady? No, super, jako jediný co tady je, tak jsou broky, kterými jsou úplně jako k ničemu mi teďkon jsou. Hele, v tuhle tu chvíli mi ty broky jsou fakt jako k ničemu, jako... Rád bych si je vzal samotně, aby jsem si mohl vzít tu brokovnici potom a nabít to, akorát tady v té hře to prostě není úplně nějak jako možný reálně. Takže holci musím vystačit buď jenom s brokovnici nebo jenom s brokama, ale já si vezmu tady brokovnici a hned jak si ji vezmu, tak ji půjdu nabít. A co kdyby tady šlo proskočit oknem ven? Ne? Není to parkourista? Neučil ho tady stejně jako učil jednou tady mě? Ne, ok, dobře. Paráda, skoč dolů, nabíj si a pojď si pro ránu. Dobrý, hele, týpečku, bang, seš mrtvej, cilit bang a špína je pryč, mrtvej seš hned, tak co pak je tady, tady něco v šuplících, nebo není, kde jsem to ještě neprohledal, tady, ale tady nic není, hele, nikde jsem nebyl, nikde jsem to neprohledal, nevím kde přesně, počkej, co pak to tady je, kámo, to můžu sestřelit, nebo můžu potom hodit plechovku? Hele, víte co? Nevím, jestli se to zničí, když do toho střelím brokovnicí, ale rychle si ji tady vezmu. Vyběhnu ven a zkusím tou brokovnicí sejmout tu hořlavou kravinu, co to tam je, nějaká ta bomba hořlavá, nějaký ten, nevím, jak bych to popsal přesně, neznám přesný název té věci. Ať mám klid v duši, jsem rád, že jsem ho trefil, protože jsem jako se moc nesnažil. Víte jak, to je jenom hra, tady si můžete dělat, co chcete. A tohle úplně nevyšlo. Vysvětlí mi někdo, jak to dostanu, prosím, já bych to jako rád chtěl. Já si potřebuju flusačku. Ajajaj, já potřebuju vlastně flusačku asi, že jo. To je jakoby o trošku víc logický, no. Jako kdyby jsem měl flusačku, tak to možná i dává smysl, že jo. A tady máme kladivo, takže já si vezmu kladivo. Zničím tady zrcadlo.
On už je dole, už tam chodí. Zničím zrcadlo, vezmu flusačku, nabiju. Tady někde bude, že jo? Uspím, vezmu si další. A teď to musí jít trefit. Ano, kámo! Kámo, ano! Čum, co mám? Čum, co mám? Koukej, jaký jsem teď frajer s tímhletím v ruce. Ano, to je svářička vlast... Mohlo mi to dopnout. Super, ale na co ji použijeme? Ale já osobně bych vyzkoušel tady ty dveře. Ne? Počkej, nebo tady to topení? Nebo teploměrné topení? Ale jo, funguje to. Funguje to. Alarm? Alarm? Kámo, otevřela se nám ta laboratoř. Kámo, nekecej. Kámo, co jsme to právě objevili? Tady jsou, kámo, nějaký srdce. Co? Tady jsou prostě, tady srdce, tady jsou vnitřnosti, tady jsou orgány prostě. Kámo, co tady za kota? Oh, on je tady, kámo, on je tady, hele, co uděláme, nejsem si úplně jistý, co přesně udělám. Každopádně, abych to tady hezky oběhl a schoval se sem. Neviděl mě? Očividně mě viděl. Já teďka potřebuji přilákat to prase, že ano? Ach jo. Nepotřebuji přilákat prase. OK, hele, zdá se, že tady není. Kámo, co to prase? To prase? Pane bože, fuj. Kámo, jako, je to jenom hra, jo? Není to úplně graficky dokonalý, ale když si to reálně představím a vžiju se do toho, tak jakože fuj. Reálně fuj. A tamhle je ta studna nahoře. Jako je to tady hodně zajímavý, já to tady projdu, abyste to viděli. Já totiž to jediný, co jsem zaregistroval, je, že tady je prostě nějaká laboratoře, nějaký vnitřnosti, já nevím, co tady přesně tady jako má zaluben. Ale vypadá to, že to nebude asi úplně nějaký obejda, protože žádný jako obyčejný obejda by tady neměl takovouhle laboratoř extrémní. Hele, nevím, kde mám sebrat ten poslední červený klíč, nicméně já si myslím, že... Já nevím, co si mám myslet. Teď jsem nechtěl umřít, tohle to byl reálně fail, každopádně, co jsme objevili? Objevili jsme ten bunker, který jsme objevili hned na začátku, to byl mega snadný. A našli jsme laboratoř. Docela rád bych osvobodil tu holku, abych viděl nějakou finální cutscénu nebo něco podobného. Nicméně já si ale myslím, že to můžeme nechat na příště, aby jsme měli nějaký další video, protože podle mě na to, že jsem tu hru hrál, nebo tuhle tu hru jsem nehrál poprvé, ale na to, že jsem tady ten update zapl poprvé teďko na video, tak si myslím, že docela úspěšný. Budu velice rád, když tady zanecháte like, podíváte se do popisu videa, kde máte odkaz na merch, tady ty čepice, tady ty polštáře, mikiny, trika, batohy, brzo tam bude, nebo brzo, až bude konec prázdnin, což vám teda nepřiju, aby byl, ale do měsíce, nebo možná i dřív, budou v prodeji propisky, notesy a prostě různý speciální věci, které vám zlepší návrat do školy. Já vím, nechcete o škole ani slyšet, rozumím tomu, nebojte se, já si myslím, že prázdnin máte ještě dost, že si je užíváte, že vám neutečou tak rychle, jak se zdá. A asi tak, no. No nic, budu rád, když tady zanecháte odběr, like, podíváte se do popisu videa, kde máte odkaz na ten merch, můžete se podívat na předchozí videa, já se na vás budu těšit do dalšího videa a zatím čus.